Proč byste neměli dávat dětem do jednoho roku věku med? Řeč bude o kojeneckém botulismu. Cože? Botulotoxin v medu? Na začátek chci zmínit, že se jedná o vzácnou záležitost. Pojďme více do detailů. Kojenecký botulismus je onemocnění velmi, velmi vzácné. Slovo botulismus pochází z názvu bakterie Clostridium botulinum a jejího nervového toxinu botulotoxinu, nebo taky botulinu. Většina z vás ho zná pod pojmem klobásový jed. Bakterie ho produkují za anaerobních podmínek, tedy bez kyslíku. Když byly masové konzervy špatně zavařené a byly v něm přítomné spory této bakterie, mohla se Clostridium botulinum veselé množit a tvořit toxický protein. Vypouklé konzervy byly tedy velkým varováním a okamžitě jste je vyhodili. Logicky, asi nikdo z vás by nedával malým dětem na jídlo klobásy. Jak do toho zapadá med? Clostridium botulinum je nebezpečná bakterie a může se vyskytnout v půdě, prachu a také v zažívacím traktu prasat. Když včelička dosedne na květinu, kam vítr zanesl prach, hlínu nebo hnůj spole se sporami této bakterie, Může se na včele zachytit. Ta spory donese do úlu, případně přejde do včelího zažívacího traktu a odtud poté do medu. Proč jsou botulismem z medu ohrožené jen děti do věku jednoho roku? Střevní mikroflora kojence není zralá k zabránění infekce a proto se po požití spor Clostridium botulinum dojde k usazení v tlustém střevě, kde jsou anárobní podmínky a začne tvořit botulotoxin, který se vstřebá přes střevní stěnu do těla. Starší děti a dospělí nemohou obvykle tímto způsobem botulismus dostat. Projevy kojeneckého botulismu jsou nenápadné. U dítěte můžete pozorovat ztrátu chuti k jídlu, hypotonii až později letargii, pláč, slabé sání nebo obtížné polikání. Ke smrti dochází zástavou dechu kvůli ochrnutí dýchacích svalů. Botulotoxin je totiž nervový jed, který zabraňuje uvolňování neurotransmiteru acetylcholinu a blokuje tím přenos vzruchu z nervů do svalů. V některých studiích se polemizuje nad problémem diagnostiky. V případě včasné diagnózy je úmrtnost velmi nízká. Přítomnost botulotoxinu je možná prokázat ze stolice kojence. Některé infekce nejsou rozpoznány a mohou být označeny jako syndrom náhlého umrtí kojence. I proto vám mohou následující statistiky výskytu infekce připadat nevýznamné, protože jsou skutečné počty případů pravděpodobně vyšší. Za dobu objevení kojeneckého botulismu v USA v roce 1976 bylo diagnostikováno průměrně 100 případů ročně na americkém území. V Československu i dnešním Česku byl prokázán pouze jediný případ v roce 1981. Statistiky se měla do roku 2017. Při včasném zjištění a zahájení léčby je téměř 100% šance na přežití bez dlouhodobých následků. Spory této bakterie se ale mohou do dostat i z prachu či půdy. Dokonce byly publikovány dva přenosy v domácnostech s želvami, které byly nakažené příbuznou bakterií Clostridium butyricum, která produkovala jiný podtyp botulinu. I v tomto případě děti zachránila včasná léčba antipotulinním imunoglobulinem. Met. Přírodní produkt od včeliček. Většina z nás ho považujeme za zcela nezávadnou potravinu, Mezinárodní zdravotnická organizace VHO ho ale právě z důvodu výskytu spor Clostridium botulinum nedoporučuje podávat kojencům. Spory, a to je hodně zajímavé, byly opakovaně přítomné v 6 až 10% testovaných vzorků medů z různých koutů světa. Raději nenamáčit ty dulíky do medu nebo nesleďte kojeneckou stravu medem. Prakticky si uvědomte jednu věc. Botulin je protein, který lze sice vyšší teplotou deaktivovat. Uvádí se 30 minut zahřátí na 80 stupňů Celzia. Ovšem spory jsou termorezistentní. Přežívají zahřátí i nad 120 stupňů Celzia. Právě spory, které až po esílení střev produkují botulotoxin, jsou pro malé děti nebezpečné. Pár zajímavostí botulotoxinu. Botulin je jedním z nejsilnějších přírodních jedů, Botulotoxin se ale například využívá na vyhlazení mimických vrásek. Představte si to tak, že extrémně nízká koncentrace jedu se vpíchne do kůže a povrchové buňky ochrnou. Tím se vyrovná pleť. Pokud to s tím ale budete přehánět, můžete skončit bez výrazu. Nikdo na vás po mnoha aplikacích už nepozná, jestli se usmíváte nebo mračíte. Je pravda, že vrázky mít skutečně ale nebudete. Podobně se dá injekcemi i botulotoxinu léčit také nadměrné podceních podpaží. Jako u každé látky je rozdíl mezi jedem a lékem v jeho dávce. Doposlechli jste až sem? Velmi si toho vážím. Pokud vás to bavilo a něco nového jste se naučili, sdílejte to dál. Když více lidí uvidí, že nám věda pomáhá pochopit okolní svět a posouvá naše vědění, bude to jen dobře. Napadlo vás během poslechu něco a chtěli byste na to reagovat? Napište mi. V neposlední řadě, pokud byste mě chtěli i v mé práce podpořit finančně, koukněte se do mého e-shopu na webu Olinium, nebo mi můžete zasílat pravidelně malou částku na piki.cz. Veškeré odkazy najdete v popisku nahrávky. Moc děkuji.